Dobrý večer posledního srpna, milí diváci. Dobrý večer. Šokující a zároveň velmi smutná zpráva obletěla dnes celý svět. Princezna Diana je mrtvá. Zahynula dnes kolem 4:00 ráno po automobilové nehodě v Paříži poblíž Eiffelovy věže. Princezna Diana spolu se svou novou láskou multimilionářem Alfa 1 přicestovala do Paříže včera večer. Milenci povečeřili v luxusním hotelu Ritz. Krátce po půlnoci pak odjížděli z hotelu v černém Mercedesu 600 pro následování novináři na motorkách. Po půlidné ráno nezvládl ve vysoké rychlosti řidič limuzíny řízení a narazil do betonového sloupu v tunelu poblíž Sény. Řidič vozu a Dianin milenec na místě zemřeli. Princeznu a jejího osobního strážce převezli záchranáři do nemocnice. Těžce zraněnou Dianu chirurgové operovali, boj o její život však prohráli. Podle oficiální zprávy zemřela princezna na krvácení do plic. Celý svět neskloňuje ve všech pádech slovo paparazzi, termín, kterým jsou v Itálii označováni fotografové pasoucí po skandálních snímcích známých a bohatých lidí. Lady Diana byla asi jejich vůbec nejvyhledávanějším terčem. Pronásledovali doslova na celém světě, pronikali i do jejího nejintimnějšího soukromí. S některými se dokonce úspěšně soudila. Věděl jsem, že ji novináři jednou dostanou do hrobu, ale že se jim to podaří takhle bezprostředním způsobem, to jsem netušil. Paparaciové lovci senzací jsou pro slavné lidi opravdu noční můrou. Do jaké míry ale nesou odpovědnost za smrt slavné Britky, je nejasné. Policie sice 4 fotografy zadržela, jejich filmy a fotografické aparáty zabavila, nikoho ale neobvinila. Názory, že se Diana stala obětí banální dopravní nehody, při které řidič automobilu prostě nezvládl řízení, nejsou ojedinělé. Je smutnou ironií osudu, že do Paříže přijela Diana z Itálie, tedy kolébky paparaciů. Idylickou dovolenou zde trávila s Egypťanem Dody Alfa 1. Právě láska Diany k egyptskému multimilionářovi probudila v paparacích znovu zájem o krásnou aristokratku. Po rozvodu s následníkem britského trůnu jim totiž dávala jen málo příležitostí pro senzační odhalení. Dianiným synům, 15-letému Williamovi a 12-letému Harrymu, musel zprávu o smrti jejich matky sdělit princ Charles, který je po obdržení informace ráno vzbudil. Sám pak odletěl do Paříže, kde převzal ostatky své bývalé ženy a dopraví je do Londýna. Britové projevují smutek a soustrast spontánním kladením květin ke vchodu do Buckinghamského paláce, oficiálního sídla královské rodiny a rovněž k rezidenci Diany, která jí v Londýně připadla po rozvodu s Charlesem. Velkolepá svatba následníka britského trůnu Charlese a plaché Diany, která po studiích učila v mateřské škole, se konala v červenci 81 v londýnské katedrále svatého Pavla. Do Buckinghamského paláce přinesla nevěsta krásu a eleganci. Pro Dianu však začala historie nešťastného manželství. Po narození druhého syna Henryho byl vztah takřka u konce. Lady Di se několikrát pokusila o sebevraždu, trpěla bulimií. Oba manželé měli milostné poměry. Charles se k nevěře přiznal v roce 94 a připustil, že svou manželku nikdy nemiloval. O rok později Diana přiznala svůj milostný románek a prohlásila, že od doby, kdy Charles nemiluje, se nechce stát královnou v zemi, ale v srdcích lidí. 15-leté manželství bylo rozvedeno v srpnu loňského roku. Princezna Diana přestala být formálně členkou královské rodiny. V bývalém Československu jsme sympatickou Lady Di mohli vidět v roce 91, když doprovázela prince Charlese na oficiální návštěvě. Smrt Lady Diany má velkou odezvu na celém světě. Projevy lítosti vyslovují státníci a známé osobnosti, mezi nimi i český prezident Václav Havel. Já jsem smrtí princezny Diany a ostatních celou tou tragédií dost otřesen. Jednak proto, že jsem princeznu Dianu dobře znal a měl jsem jakési porozumění pro její zvláštní a nelehký životní příběh.